Thank you.
krásný čvěc. Moc děkuji. Slovinský režisér Rok, 12 scén z života žen v podání, účastném podání Išatria, které si vysloužilo velké uznání na světové premiéře teďka před pár týdny na Audio Artu v Krakově. A v neděli elektronická akuzmatická hudba z pera Kisetaléta Zelára, šéfa Sonology centra v Hágu a Jiřího Suchánka, takže srdečně zveme, obojí jest divadla na Orlí, obojí jest v 7 hodin večer. Těšíme se na vás.